tatami číslo 3. Na tatami číslo 2. Michale, nevyčerpávej se. První dvojice juniorů se připraví výběr D, karate České Budějovice P na Alf a vypraví Smatnice na Michale, přesnější ruce. A ještě, vyhazuju tě ze zápasu po kontaktu. Vašek by mohl... Co se týče týmu mužů, na tatami číslo 1 bude další duel po ukončení těchto týmů. Uvolni to, Michale, uvolni to a doprovuď to nějakým kopem. Já ho neznám. Toho, co má Vašek, by porazit pěsní tak, pane Filo. Dobře, Michale, dobře, dobře. Michale, přístup dopředu. Vidíš ho, vidíš ho, vidíš ho. A do něj, stop. Dobře, Michael, dobře. A vy jsi tu nervy, vole, ale... Michale, série, a rychle za sebou ty ruce. Já nevím, co s tím konem. Ano! Dokončí ho! No, tak to bude vlastně, no, to bude vyrovnaný. Není to taková sranda, kdo by to vydal nemůže. Michale, uklidni to, ne tolik technik. Narvi mu tam kontra, jak se hne. Kope na hlavu, jo? Líde. Hej, to je ono! Zasibo! A do něj! A ještě jeden kop. Furt! A teď! Ver ho! Michale, to bylo hodně. Michale, jeden. Udělej tam jeden kop za 3 body. Jeden, sérii. Rozejď ruce. Nestahuj se, rozejď to ještě. Teď už riskuj, 30 sekund. Riskuj! Teď už riskuj, musíš riskovat. Dobře! Ještě! Michale, tlač ho. Exibice! Tlač ho. Riskuj, musíš už riskovat. Kopy, ty za mě jeden. Dobře! Dlouhý to jako cukry, dlouhý! Seš tank, nenech ho do sebe dojít! Jedem! Rozstřel ho!